Já jsem Lukas Bertone a vítám u dalšího videa. V dnešním videu jsem se naštívil, jak můžete vidět za mnou, výtop na Jaromě. Je to taková výstava vlaků a tak pro mě. Užijte si video, pokud se video bude líbit, zanechte like. Samozřejmě odběr se zvonečkem i komentář. Do komentářů můžete napsat, jestli se vám bude líbilo nebo ne. A můžeme na to, takže užijte si video a na to vstupu, tady můžete vidět ceduly, mají od 9 do 4 a duben až červen víkendy a svátky, červen a srpen denně a září, říjen víkendy a svátky. Takže jdeme na to. Tady zkusíme nějak porozjínout, jinak tam máme kulturní dům, tady je momentálně nějak zavřený. A je na klobouk dolů za Jaromě, že tím takovou výstavu, jo, do je fanoušek vlaků, jak zdraví všechny. Protože už se teďko se vytvořenou sérii vlaky Hradec Králové. Jinak tady, jo, tady jinak cedule, tady můžete vidět, že co musíte držet, že vstup pro návštěvníky pouze po chodníku od nádražní budovy, to znamená tam je odtuď, no to není vidět, ale voda je to takhle za rohem a jdeme se podívat, tady je taká cedule pro vlaky. Já jsem odbojí na cedule, odbojí na cedule, tak můžete napsat, co znamenají třeba tady další cedule, cedule. Jinak co já bych viděl, tak je vyhýbka, to vím, co je, ale jinak nevím. Některý to bylo, ty vysoký a prasa, ty bylo. A lucerna nebo lampa. Staromóní. Tady už mám značné vlaky. Krásná, ale krásný, ty bylo. Mají. Takový starý vlak, jakoby z nějakých do asi, já nevím, jaký roku do odbojí na vlaky, tak můžete napsat do komentáře klidně z jakého asi jsou roku, ale jako popravdě jsou fakt jakoby úžasný, jo. To je jako klobouk dolů, že to takhle udržujou. Tady máme záhonek takovej malej. Je nějak teda to je pecka, jo. Krása. A tam je vidíme další lidi. Takže a doufám, že nedostanu, že to je porušení nějakých práv, jo, tady nejsou nějaké součástky vlaku. To je nějaký motor, ale pořád nebo kotel, to je. Tady je stará lokomotiva. 403 a úplně velké jak prase. Fak vysoká. Tady jsou nějaký cedule. Starý.
ty vole, ty kolo. Tady další cedule. To jsou nějaký, jakoby starý, fakt starý věci, které jsou takhle za vitrínou. Stará škoda, cedule. Tu. To jsou nějaký plánky, čerpatý stanice, stěhování, vybavení pumpy do expozice Železného muzea. Ty fucky. To je fakt jako hezký, takže ty mají jakoby fotky. Tady mají strojní vybavení, čerpatý stanice. Tady další. Vodánský koto typu hla. Ale vouk jak. Možná něco má něco přes 5 metrů, možná nějaký na výšku. Nebo kolik, tyjo. Můžu napsat komentář klidně. Ale tohle to ta, to je něco teda. Tady jsou nějaký ty, jaký mají semafor. Pokud chcete navštívit to muzeum, tak já vám dám do popisku link na tato muzeum a můžete se navštívit. Ale krásný. Tyjo. To je jak nějaký plánek. Joj, to je stejný nárazník na vlaky. Ty velký kola. Hup, to je hezký. To je Micha Ignác Mácha. Musíme, jestli je nějaký fakt otevřený, že by se tam šli podívat se. Tady do toho číslo 3. Ježiš. Nejde. Nejde, co nejde. Tak něco. Tady je asi na kotel. Ale tak to vypadá nějak vnitř. Dnes tam nemůžu do ní dostat. Tam se nedá asi dostat. Jsi zamčený. Hezký. Ty jo, tady mají jako lokomotivu. To je
666. 466, ne 666. To se omlouvám. Tady nějaký auto. Ale nevím, jaká ta značka tykon. Když tak napište do komentáře, jaký to je to auto. To je fakt jako... A nebo tam, tady to mám vlastně mám napsaný. DM 6, 407, 407, 470, 02. To jo. No. Jde to otevřít? Nejde. Asi. No. Pecka. Ale ve něco je pak jako celkem, dá se říct pohodě, no. Tady má takovou lokomotivu, s moto, který tam je vidět, všechny motor. Ujky. Tuto je další lokomotiva, ale pěkná. To je velký. Kdy to obejdeme. Tady mám jednou nákladní lokomotivu VN 1452. Ty vole. A tady máme V60 169 95. Tak jsme s exponátem. Aha. Voný vstup. Na stanoviště průvodce, aha. Tak to je hezký. Já doufám, že se vám tady to video bude líbit. Už má něco přes 12 minut. Tady jsou nějaký rozebraný auto, už nějaký auto rozebraný. Jinak po tohleto vendu vám ještě chodím nějaký fotky těch lokomotiv a nějakých věcí. Jo, tady je nějaká lokomotiva, která se jmenuje D6-1832. Je z roku 1909. Ty jo. Nebo to je, ne, to je vlastně tam je to. Jak jsem říkal. To se jmenuje T211. Ty jo. Fakt krásný. Tak jo, lidi. Jdeme se podívat dál. Obytný vůz. Ty jo. Krása, ty jo.
ta rodina si dělá s nimi fakt jako záležet. A tady vypadá jako taky hezky, jak to vypadá to jako klobouk dolů. Tady jsou nějaký tady součástky. Nějaký motor nebo co to je. Když tak, pokud to budete vidět, co to je, tak napište komentáře. A jo, pokud samozřejmě byste chtěli pokračovat tady ty série, jakoby třeba výstavy Zeleměře nebo jiný výstavy, tak to napište do komentáře a já kudu natočím rád. Záleží, jak budu podle toho podle volného času, teďko mám zase nějakých půl druhý, zhruba čas, takže tak no. Tady to video má přes, opět to mi 16 minut, jo. No tam je tady už nějaký starý vlak, ale tam už asi nepůjdem. Tak tady to má taky železní muzeum, výtop na Jaroměř. Vstup, vjezd, dovolen pouze, souhlas vlastníka pozemku. Pecka. Takže tam už nejdeme. Takže takhle se tady to otočíme. Jinak jste viděl nějaký ještě asi já nevím, kde jste škola, asi škola. Tak tady asi jsou nějaký na výletě nebo exkluzi. Jinak tam nám nás kouká nějaká lokomotiva. Jinak se fakt omlouvám všem fanouškům vlaků, že ty vlaky jako neznám některý. Ale poznám jakoby osobák od rychlíka, jo, ale třeba spěšně jak ten to jako nepoznám. Ale tohoto je stará lokomotiva jak prase asi. To musí být stará, ty vole. Nejmín 100 let. Tady máme nějakou lokomotivu z SSK Cargo nebo Cargo 751 109 0 ty bugy. Tady mám nějaký sklad ještě. Jo, tady když člověk přijde, tak tady hned vidí, že to je železní muzeum, parní vlak, pecka. Nebo to obejdem, asi to obejdem. Zkusím jistě, to není, je to proto zavřený, krucinou. Tady nemocný vlak, hop. Nebo pro ty nemocný lidi a zraněný. To je vadí ho, takže pecka. No, jinak lidi, ještě možná jsem dneska mám plánu natočit nějaký vlaky. Jinak dneska vyjdou asi dvě videa a zítra vyjde další video. Takže doufám, že zanecháte like a nějaký komentář. A já pomůžu
Sám se budu se loučit. Já doufám, že se vám tady to video líbilo. Já jdu ještě pro vás nafotit nějaký ty vlaky, opa. A je to, aby, že to bude na kon, takže to bude na konci videa a jdeme na závěr. Jinak doufám, že se vám to video líbilo a můžu se loučit do dalšího videa. Čau.